Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a dva medvědi tady s cibulkou stal Darahep. My budeme pokračovat v našem dobrodružství tady s výhledem na bitevní scénu, na bitevní scenérii, kde elfové a orkové si dávají hezky do čumáku. A pro mě už je to chvilka teda od posledního dílu, pro vás je to kratší chvilka, určitě doufám, že jsem zase nedával ty díly nějak dlouho po sobě, ale už jsem tak nějak úplně zapomněl, co jsem chtěl vlastně tady dělat. No, tak pojďme si to připomenout. Varovat mistra Tal Daraha. To, co jsou zoufalé časy. Ano, Gelvine, no, skutku Gelvine. Naše základna ve Stone Talent Peaku byla zavalena příšernými potvorami z hlubin a horda nás chce zničit. Potřebujeme hrdinu, Gelvine. Vojáka Aliance silného natolik, aby nás vedl těmito těžkými časy zkoušky. To asi míníš mě, mistře Tal Darahu. Já jsem ten silný zkušený voják, hrdina, Gelvin, nejmocnější varlok, aspoň minimálně teda v současnosti ve Stone Talon Mountains. Zachraň děti, zachraň děti, sakra, co se bude dít. Mé ubohé bezbrané, mý ubozí bezbraní mladí studenti jsou v podstatě opuštění, odříznuti v Tal Darah Grove s tím, jak bitva tady zuří po celém Battlescar Valley a nemají jak uniknout. Musíme zachránit tyto děti, než na ně pustí horda své bomby. Wow, sakra. Horda se s tím fakt nepáře. Vezmi svého hypogryfa a použij ho k záchraně mladých druidů z Tal Darah Grove. A vlastně vyhodě z toho hypogryfa. Budu dělat taxíka, že jo, tady do města. Takže zachraň všechny, Gelvine. Skutečně si naše jediná naděje. No. Takže mi dej, jo, on má pištělku. Aha, tak zavoláme. Takhle, super. Jo, takhle, my můžeme lítat, no tak to je super. Co pak máme? Zachraň mladého druida. A vyhoď mladého druida. A sour. Jo, to mi zvýší rychlost. Aha. Dobře, kde máme naše mladé druidy? Tamhle asi budou, že jo, tady budou. Tak zvýšíme rychlost. Je to fakt zuří, ta bitka. Draenei Paladin, tady paladini se zapojili do bitvy taky. Vypadá to, že nejenom druidi, a tady chudáci mladí druidi, študáci mistra. Pojď sem, pojď, neutíkej. Já musím označit asi. Pojď sem. Tak. To je jediný, můžu jít po jednom takhle leda? Nemůžu jich víc? Nemůžu jich víc. Tak jdeme rychle, musíme letět zpátky, protože tohle je. Nikdy nezapomenu tento akt. Akt čeho? Akt milosti v podstatě. Že jsme ho zachránili. Hele, vyhodím tě tady přímo. Jak? Počkej, Kvaldara Hippogriff Station. Kde ti mám? Tady mám asi vyhodit, že jo? Jsi hrdina. Díky, já vím, že jsem hrdina. Jsem přece Gelvin. sakra strom. No jo, jsem se nedíval na cestu. No, tak to se stane. Škoda, akorát to mohli udělat víc, jakoby víc napínavější a dát třeba tomu questu nějaký časový limit, že jo? Že, hele, tady je výtah taurení, tady ta bomba, tady Krongarův, že se na tom taurení podílej zrovna. Taurení byli vždycky takový, já jsem měl vždycky rád, oni byli spíš takový mírumilovní a s hordou se spojili víceméně jenom z nutnosti a z nouze, protože je tam kentauři, že jo, je tam těžce uzurpovali na tom jejich, v tom v Mulgoru a
v Barents. Takže se s Hordou spojili jen tak, jakože, protože to dávalo smysl v tu dobu. Pojď sem, tak, šup. Ale časem asi zjišťovali, že to není zrovna nejlepší spojenectví, zvlášť když se dostal k vládě Potralovi Garrosh Hellscream. Což, že jo, ten vůdce Taurenů, tyjo, jak se jmenoval, sakra? Cairn? Cairn Bloodhoof? Cairn Bloodhoof, jo. Se myslím, že jmenuje. Jmenoval, protože už není, už zemřel. A vládne, teď nevím, myslím, že jeho syn vládne, že jo. Vládne jeho syn, který snad i bojoval, nebo bojuje, nebojoval vlastně na konci Kataklizmu, nebo na konci Mists of Pandaria. Asi na konci Mists of Pandaria. S Garrošem. Protože mám pocit, právě Garrosh zabil Cairna, že jo. No. Řekněme, že horda za vlády Trala byla jiná horda než za vlády tady Garrosha. Garrosha nebo Gromaše? Garrosh nebo Gromaš, jo. Oba byli helmský domové, ne? Myslím, že Gromaš byl taťka, Garrosh je syn. To lore, ta historie toho WoWka, to mám takovou trošku pomotanou, protože jsem se o to nějak extrémně nikdy moc nezajímal. Přečet jsem všeho všude jednu knížku. Protože většina těch knížek je z období dávno, dávno, předávno, před World of Warcraft. Nebo aspoň bývávaly, teď nevím, jestli vyšly už zase nějaký jako nový nebo něco takového, ale bývávalo. Takže jsem četl jenom jednu. A ta se odehrávala v Terramoru, respektive v Barents. Jo, počkej, to už je všechno. A byl to vlastně, byla tam Jaina a byl tam i Thrall a byly tam úplně stejné věci a postavy, jako máte teďka ve WoWku, nebo nevím, jestli jsou ještě teďka aktuálně pod Kataklizm v Barents, ale bejvávali. Takže tam se to odhrávalo pak na jednom kopci, na jedné té hoře v Barents, kde byl nějaký Warlock nebo něco takového, což byla i jedna postav v té knížce a to bylo fakt dobrý, to se mi líbilo. Tak, zachraň děti. Požehnán buď Gelvine, hrdina, kterého jsme hledali, konečně dorazil a na čas v podstatě. My nemáme náhrdelník, my nemáme žádný náhrdelník, my si vezmeme náhrdelník. A co dál? The last ditch effort. Horda signalizuje na ústup. Podívej se, teď prchají z bitevního pole. Musíme učinit náš poslední krok do Tal'Darrach Grove. Nemohl bych se sebou žít, kdyby kterýkoliv z těch malých druidů tam zůstal na pospas. Asistuj mi, hrdino! Vezmu otěže a ty se dívej po druidech, kteří by mohli zůstat po zádu nebo vzádu, nebo které bychom tam mohli zapomenout. Půjdeme, až budeš připraven. No já nejsem připraven, tak kam jdeme? Ach jo. Počkej, kde je on? On tady není. Proč? Kdo řídí toho hypogryfa? Toho hypogryfa nikdo neřídí. Splašený hypogryf. Bomba. Wow! Shit. Tyk. Wow. Jsme příliš pozdě. Grove byl zničen. A s ním i všechny naše naděje a sny. No počkej, kde jsi tady objevil? Ty tady předtím nebyl a teď jsi tady objevil. On za to určitě může. On spustil takový kráter. Masakr. Tak to bylo drsný, no. Tak to... To jako bylo fakt drsný. Víš, proč Horda ničí? Horda ničí, protože nedokáže pochopit krásu. Bojí se jí. A...
A to, čeho se bojí, musí zničit. Proč jinak by zničili Tal'Dara Crowe? Společně je donutíme pochopit. Budou vědět, že to, co dělají, není zadarmo. No, to jsou věci. Tal'Darah Vengeance. Tal'Darahská pomsta. To bude zajímavé. Musíme zajistit komunikaci mezi Farwatch Glen na jihu a naší darnasianskou mezi našimi darnasianskými vrhači. To jsou taky ty, co vrhají ty hvězdice. Taky ty katapulty v podstatě. Použije Gelvine k tomu. Sweat through the encroaching order. Jo, takže my budeme používat ty jejich glaive throwery a hezky si to naštrádujeme přímo k silám hordy a trošku je tím zmasakrujeme. Jenom doufám, že nejsme příliš pozdě, abychom zachránili ten Farwatcher Glen. Jestliže bude nedotčen, najdi Hierophant Malika a informuj ho o našem stavu. Zabij 20 horních vojáků, znič 3 Kromgarovy katapulty. Dobrý, musíme si prvé teda vyvolat ale našeho démona. Jmenuju se furt stejně, nebo si mění? Tanmot, jmenuju se furt stejně. Tanmote, nasedni na motorku, nebo ty vlastně nenasedeš na motorku. A musíme jet. Nemám něco na prodej, to víš, že tady mám 3 miliony věcí na prodej. Musíme ještě prodat něco. Kde je někdo? Chcete někdo? Hele, tady. A tady musím nasednout na tyhle. Jasně. Tohle prodáme, takže jsem něco jel prodat, já bych rovnou jel tam. No a tohle musím prodat na aukcích, já už se tam fakt musím někdy dostat, ach jo. Ne, počkej, tohle z toho můžu prodat, to je Soulbound. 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 Tady ještě nahoře. Soulbound, ale mám lepší kalhoty, mám lepší a ten náhrdelník si potřebuji vzít. Tak, dobrý. Máme Glaive Throwera. Znají jistě všichni, co... Aho, to asi nepovede cesta. Hele, tady jsou další dva questy. Tak počkej. To vezmem pak. Počkej. Jo, já to musím vzít asi druhou stranou, co? Mhm. Aha. Tam je druhá strana nějak? Tam se dá jet asi na druhou stranu. Dobře, tak. To zbytečně objížděl, jako vždycky. Tak si vezmeme aspoň tyhle questy. Ježíš, tady jich je. Jak horda postupuje na Stone Talon, všimla jsem si. No ježiš, Maria, tebe jsem si taky všiml. Ahoj. Všimla jsem si, že naše stráže jsou nemocné, cože? Ne dlouho potom, co se začali chovat divně, tam jsou nějaké tentacles, to jsou jako ty chapadla se objevily ze země a sentinelové na nás začali útočit. Poté jsme rychle ztratili základnu. Tady se děje něco opravdu divného. Zpátky do hlubin. Ty chapadla vlastně se objevují ze země a terorizují Stone Talent Peak a její sentinelové. Stěží jen nějakým způsobem se jim dokáží postavit a zredukovat jejich počty. Má podezření, že
je zde nějaká síla hluboko ve Stone Talent Peak, která je ovládá. Takže bude muset najít někoho, kdo to ovládá, tohle z ty chapadla. Staří nepřátelé nás chtějí zničit. Přes Stone Talent Peak leží ruiny naší staré základny, která je nyní, kterou nyní ovládá temnota. Jestliže náhodou půjdeš cestou kolem, no to víš, že půjdu kolem nějakých starých ruin, které ovládá temnota, to víš, že jo, to chodím běžně. Ještě v noci tam půjdu, rovnou v noci tam půjdu. Mohl by si najít mojí... Mohl by si podívat po mé knize sketchy, těch nákresů, sketchy, nákresů. A je tam uloženo spousta mých šťastných vzpomínek. Ocenila bych, ty bláho, budeme hledat nějakou knížku s obrázkama, bojovat proti chapadlům, to jsou věci tohle. Tak, musíme jít asi tudy, že jo, jsem to tak pochopil. Tady sedí ten média. Ty médiové byly vždycky super, ty druidové, když se dokázali jakhle změnit. To mě vždycky bavilo, když jsem hrál za druida, změnit na tom médiu. I když tankování za médiu bejvávalo kdysi docela těžký. Nebo aspoň mě to nějak extra nešlo. Protože bylo těžký udržet agro. Tak, jak se vám to líbí, hordáci, co? Jak se vám to líbí? Co je tohle? Co to dělá? Jo, to dělá takovýhle kulomet, akorát já nejsem schopný zaměřit. Počkej, musíme zničit jejich demolishery, tak. Bude lepší tady, tam se netrefím. Tak. Zaměř dolů, baby. Ježiš, tady jich je. Kulomet. Ježiš, to nejde zaměřit vůbec. Nějaký extra citlivý. No tak buď to zaměřím na katapult, anebo až za... Ach jo. Tak. A musíme se zase asi natočit tady. Výborně, quest splněn, pomstili jsme se. Sice to vůbec tak nevypadá, protože těch hordáků je tady furt úplně šílený množství, ale budiš. Nemožná, hele, ani nebudeme muset jít zpátky. A budeme muset jít zpátky, protože musíme jít na druhou stranu tady. Budeme muset jít vlastně úplně na druhou stranu, tam pokračovat v těch questech. Uvidíme ještě, co nám dá Mr. Taldarach. Hlavně, abychom nesjeli tady z útesu. Aby nebylo zrovna dobrý. Zkusíme. No, to tam vůbec nedostřelí. Ach jo, tak nic. Jsem myslel, že budeme ostřelovat tady taureny, který pustili tu bombu. Nic. Komu se mám hlásit, že jsem to splnil? No tomu už ne, sakra, kam se mám hlásit, že jsem to splnil? Jo, do Far Watchers, tak to si bude muset nechat někdy na nějaký jiný díl, protože teďka budeme pokračovat tady, The Stone Talent Peak, a pokusíme se zjistit, co je příčinou tady toho decimování stavu těch sentinelů, proč se zde objevují ta chapadla, a jaká to Ježišmarja, foj! No tak to ne, tak to jedem pryč. Co to foj? A co je vlastně v té temnotě nebo v
těch starých ruinách, chce to tam za temnotu. No a ještě z nich není žádný loot. No, ty bláho. Tak. Sice to není pro Gelvina žádná výzva, tyhle ty chapadla. Teda nevím, proč ti mají ty místní elfové takový problém, teda. Nepřijde mi to teda nějak jako extra těžký si s nima poradit, s těma chapadlama, ale budíš, no. Asi nejsou tak dobří jako já. Syn scenária a stromový spojenec. Tak. To tady hezky vyčistíme od těch parchantů. On ho držel. On držel toho. Wow. On si ji hodil. To je masakr. Co to je? To je nějaký démon. Harbinger Apflas. Tak toho musíme zabít. To tady za to určitě může. Ježíš, to je hnusák. Tak od těch starých bohů. The old gods. Letí na mě něco. Tak, už je po něm. Kolik jich tady ještě? Ježiš, to je nějaký velký. Tenhle je nějaký velký. Pojďme na tohle. Akorát jiný typ chapadla, jinak je to úplně stejný chapadlo. Myslím si, že to je nějaký elitní chapadlo. Není to elitní chapadlo, je to normální chapadlo. Co vy jste tady stáli a jenom tak čuměli na to? No, aspoň se učte něco. Od Gelvina, jak se s tím tady vypořádat. Protože byste si to potřebovali naučit. Ježíš, oni ho... Corrupted Sentinel. Oni vymili mozky asi. Nebo je ovládli. No, a teď na nás budou útočit. Budeme muset zabíjet... ...le Sentinely. Ach jo. Což o to, mě to nevadí, jako už o Gelvin. Gelvinovi je to úplně jedno. Gelvin jenom potřebuje... zvýšit svoji moc, trénovat. A dosáhnout vyšší úrovně, aby byl schopen porazit silnější a silnější nepřátele. Nějaká tahle morální dilemata jdou úplně mimo něj. To vůbec nezajímá. Gelvin prostě jenom chce být tím nejmocnějším. Nejsilnějším varlokem, který kdy žil. Vodní meloun, super. Tak, co tady ještě? Nemáme jít nikam do nějaký... Hele, level 32, Gelvine, ty jsi mocnej. Co jsme to získali? Banish, co dělá Banish? Banish is any demon. Aberration or elemental preventing any action for limited one target. Takže to zase nějakým způsobem něco dělá na nějaký démony a takovýhle ty, to je fajn, no. Ale to je blbý, že to je prostě omezený jenom čistě na démony a, ale počkej, tamhle nějaký parchat vedoucí, ne? Nebo co tady mám dělat? Tady mám něco, Elder Ser, jo, tam je ta knížka s těma nákresama. Musíme najít. Musíme najít Nightfall, Seat of Corruption. On dělá slušnou damage, jakmile člověk využije víc těch kouzel najednou. Kde je ta knížka? Je tady schovaná. Kde pak máme tu knížku? Jsem pryč někde. A nebo bude nahoře, ona bude nahoře, jasně, to je nahoře. Jdeme nahoru. Musíme nahoru. Tak.
bude tady. A je to tady výborně. Mezitím jsme zabili klikátýho už, pátýho sentinela. Tak, máme pro ní tu knížku. Chapadla už nemusíme, ty už jsme zabili. Všechny, co jsme museli, nebo měli spíš. Pojď tam, Motek, kde se plákáš. Tady další sentinel. Tady po mně házet ty hvězdíce, co si myslí, že ti to nějak pomůže? Proti Gelvinovi? To jsi na omylu. To jsi teda na omylu. Jediné, co mě vždycky štvalo, je to, že člověk dostal haldu questů třeba na nějaký to místo, jako tady, že tady byly tři questy, řekněme, v téhle oblasti jsme měli teďka. A pak jste teda splnili, nějakou dobu jste tady byli, splnili jste to jako my teďka a jdete zpátky, že jo, no. Tak jdete zpátky, odevzdáte to a dostanete další tři questy a musíte jít zase úplně zpátky sem. To je takový, ach jo, to je takový blbý, no. Blbý je zvláště to, že vaše práce je v podstatě žádná, protože jak jsme tady zabili tohle parchanta, tak on je zase tady zpátky. Takže vůbec nemá žádný efekt. To naše snažení tady. Sentinelové se snaží sami, ale ty to nezvládají. No, to je jejich boj, ne náš. Nám se ovšem chýlí epizoda ke konci. My questy odevzdáme příště. Já vám zatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a z Gelvinových dobrodružství. Gelvin tady na té své motorce teda vypadá naprosto luxusně. A my se uvidíme zase někdy příště, kde se dozvíme, co dál. A možná se dostaneme tady do Far Watchers Glen, kde budeme pokračovat v té hlavní příběhové linii. A uvidíme, co má zase Horda za lubem. Tak čau.